Počkej, ještě si dám takhle. Radši. Oj! Tak, teď to přijde. Jo, ta... Tak tady už mi nestačí ohrnutý kalhoty. Ježiši, to je hrozný. Já jdu zpátky. Zahrádka. Tam vzadu už mi nestačí ohrnutý kalhoty. Ale tady, kdyby si šel na tu rampu se podívat, tak tamhle se to mele, já nevím, jestli to je u ortů, normálně na zahradě. To je síla, ale. Podívej, ne, to je asi, to je u Pepy. No, to je u Pepy. Podívej, jak se to tam mele. V Praze? Tak jdeme se podívat na dýni. No, tady to nemá kam odtejkat. Co? Kde? Ne! Jo, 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 fuj. Slepejš ne, už ovky jsou vodní. Fuj, had. Vem nějaký klacek. Tak ho tady ne. Tak jenom, aby se mi to neotřelo o nohu. Tak tam nechoď, abych Já chci jít tamhle dozadu. Tak běž dozadu. Co když to tam doplave? Ale když je to mrtvý, tak nedoplave, když je mrtvej. Tady jsem ještě nebyla, ne? Ježiš, ta vyrostla zase. No. Jak jde pěkně. Ještě to je díkají okolo. Cože? Oni nejsou doma, jo? Aha. No, tak to jsem mi radost. Ale já si to boudí, ale já jsem si to neskutečný. No, Jirka říkal, že to je starosta řek,
stříhají. No, jistě. Jo, Tam zaplatí to půjčku, tam se prostě musí dostat. Teď museli do tábora, ne? Děti musí dostat. No. třeba nějaká koloniční. Kde máme naši dýničku? Jo! Tam je. Nějaký tam nespadne. Já to mám na ruce. Kde je ten had? Fuj. No, bylo to na dříví a... Tak možná nejde takhle, ty hrábe už člověk, ty by bojovou. Ale už to jde dolů, to bude až tady podstatě hrábe. No. To